Děkuji, předávám slovo Hance a přepnu ti prezentaci. Já bych chtěla jenom na úvod říct trošku něco organizačního vlastně k dnešní přednášce. Takže bych ráda, že pokud se budete chtít na něco zeptat, tak můžete už v průběhu té přednášky. Že to vlastně jakoby neuděláme tak, že nejdřív bude přednáška a potom nějaký čas na diskusi. To potom si právě budete jakoby rozebírat nějaké ty otázky. A jak už říká Eliška, vlastně jako v rámci skupiny. Takže kdybyste chtěli cokoliv, měli nějaký prostě dotaz, komentář, cokoliv, co vás napadlo prostě v průběhu, tak se klidně už ptejte a já, pokud budu schopná na to odpovědět na ty otázky, tak rozhodně ráda odpovím. Takže jinak moje téma, já jsem socioložka a vlastně jsem to probírala se sociologického hlediska. Dělala jsem výzkum s různými lidmi. Teda ten výzkum nějakým způsobem vlastně je i dneska vlastně probíhá. Zároveň jsem se i s nějakýma lidma dost jako zpřátelila, vlastně se jakoby dále se stýkáme, teda už ne jakoby na té výzkumní rovině, ale na té vlastně přátelské, takže i stále jakoby získávám více informací. Tato přednáška je taková trošku rozkročenější, že necílí jenom na nějaký jedno konkrétní téma, ale snažila jsem se pokrýt nějaký témata, který zároveň právě ty lidi z toho mýho výzkumu považují za důležitý. A já jsem se tak jakoby říkala, že je to něco právě mý známýho. Co vlastně jakoby, že oni se s tím setkávali i nějak měli třeba s tím jakoby negativní zkušenosti a tak dále. Takže tohle to bych ráda, aby zaznělo. A ten výzkum já jsem vlastně prováděla s 6 lidmi, s tím, že jsem dělala rozhovory plus nějaké jakoby sdílení právě jako volného času, jako jejich aktivit. Vlastně, kde jsem je nějakým způsobem jako sledovala, ale spíš bych to jakoby nazvala sdílením. Což vlastně se jakoby, že i potom promítá, že tam budu třeba říkat nějaké vlastně jakoby svoje jakoby osobní zkušenosti, protože taky jsem byla na vlastně toho výzkumu, než jsem vkročila, tak jsem o životě nevědomých lidí neviděla, moc jako nic jsem o tom nevěděla, což vlastně bylo i nějaké moje zvědavost, která mě přiměla k tomu jako jít do toho výzkumu. Takže vlastně i tyhle tak jsem tam nějak jako v průběhu reflektovala i vlastně jako já jsem reflektovala nějaké informace, které jsem nově nabývala. Tak půjdeme k prvnímu slajdu. Vlastně, že přestože já jsem řekla, že vlastně o nevědomých lidech jsem neviděla nic, tak vlastně ta zkušenost s tím nějak vidět špatně, například ve tmě a tak dále, tak vlastně s tím má jakoby všichni i lidé, co jinak vidí dobře. Takže vlastně jako s tím mají nějakou zkušenost, vlastně s tím, že sami nevidět. Že vlastně jakoby ten zrak je jediný z takových těch 6 velkých jakoby smyslů učených už na základní škole, přestože si on říká, že třeba těch smyslů je víc, ze kterým má právě ten člověk zkušenost. A právě jakoby to, že i vidící člověk má zkušenost s tím, jaký to je nevidět, tak to se potom promítá spíš do zdánlivého rozumění vlastně jakoby tý situace. Že vlastně jakoby na jednu stranu je tam neznalost a na druhé straně je tam takový to zdánlivý rozumění, což se vlastně vůbec jakoby nemusí vylučovat. Že jsou tam právě taky, budu ještě mluvit v nějakých jako kategoriích vzájemně na první pohled jako vylučujících, ale přitom to tak není. Že co znamená jakoby neznalost, že to prostě ústí v nějakou rozpačitost, vlastně ve vyhýbání se třeba kontaktu s nevědomými lidmi nebo s nějakými obavy, že třeba udělá nějaký fopa, že přeci jenom vlastně málo kdo s lidí má nějakou bližší zkušenost vlastně jakoby s nevědomým člověkem a spíš to právě jakoby často ústí nějaký vyhýbání. Což je právě nějaká neznalost té situace, vlastně jakoby situace s nevědomým člověkem. A potom je to právě ta běžná zkušenost vidícího člověka, který vlastně se potom nějakým způsobem promítá do toho, že ten člověk sám, který vidí, tak vlastně si zkrátka myslí, že ta jeho představa o tom, jaký to je nevidět, se vlastně i promítá do toho, když si myslí, že vlastně člověk, který nevidí, tak zkrátka není schopný dělat nějaký běžný aktivity. Protože když například já nevidím, když jsem ve tmě, tak vlastně to znamená, že jsem úplně neschopná dělat ty aktivity.
Takže vlastně to jakoby znamená, že potom vlastně si i jako vidící lidi myslí, že ten život musí být strašně obtížný a skoro prostě nemožný právě proto, že tam jakoby je ta vlastní zkušenost tím nevidět. Do tohoto se vlastně jakoby i promítá to, že když jsem byla právě na jedné akci, byl to závod nevidomých lidí, kteří měli něco jako orientační běh, a jsem potom mluvila tam právě s asistentkou, která tam koordinovala dobrovolníky. A to byla holka, podobně stará jako já, tak jako něco před třicítkou, která měla vystudovanou speciální pedagogiku a která mi vlastně, a já jsem jí právě jako říkala, že je to pro mě nějaká úplně neznámá zkušenost a že vlastně bych si to jako bych chtěla nějaký způsobem opátrat, a ona mi na tohle to říkala, že byla jsem úplně hrozně jednoduchý, že stačí, když si zavážu oči. Jo, a to, přesně jako tohle to mi prostě řekl někdo, kdo vlastně je v denním kontaktu s nevědomými lidmi, kdo má vystudovanou prostě školu a kdo jakoby přesto mi vlastně jakoby řekne takovouhle věc, jo. To samozřejmě potom je ještě druhá rovina toho, že nevidět a být nevědomý jsou samozřejmě jakoby velmi rozdílné věci, jo. Takže ale přesně jakoby, že já kdybych si zavázala oči, tak jakoby, že tu zkušenost toho nevědomí člověka prvě vůbec nemám a naopak si jako říkám, ježišmarja, jako to musí být fakt jako strašný život, že prostě bych nedokázala prostě dělat ty činnosti. Jsem tam třeba i taky zkoušela pohybovat se s hůlkou, což jako bylo velmi obtížné samozřejmě pro mě. Tak, vlastně jakoby, že ta neznalost a jakoby nedostatek vůbec jakoby kontaktu právě třeba s lidma s postižením obecně, ale teď konkrétně teda mluvím o těch lidech nevidomých, vlastně ústí to, že všechny marginalizované skupiny, což se jakoby netýká jenom nevidomých lidí, ale může to se týkat i například Romů, muslimů a tak dále, tak vlastně čelí zobecnění a nějaké unifikaci. Jo, tož vlastně jakoby, že i tam se ukázalo v tom výzkumu, že ty lidi, s kterými jsem ten výzkum prováděla, tak právě často říkali, no já nevím, jestli se ti budu hodit do toho výzkumu, já jsem jakoby jiný, než třeba jsou jako ostatní, a tohle to mi vlastně jakoby řekli téměř všichni. Jo, takže jakoby, že tady je vidět, že přestože jakoby ano, v nějaký, jakoby, že bez nějakými zdravými lidmi v uvozovkách, tak jako panuje nějaká představa, že je nějaký nevědomý člověk, ale to se jakoby může týkat, jako neříkám, že se to týká všech, nechci zároveň to, co tady vám budu říkat, tak jakoby si nedělám nějaký nároky na zobecnění, jakoby nechci říct, že to třeba někdo nemá jako nějak jinak. Ale právě, že to, co já se jako snažím říct, že ta zkušenost právě jakoby je různá. Jo, a že vlastně to, že samozřejmě všichni se mi hodili do mýho výzkumu, jo, protože vlastně všichni špatně viděli nějakým způsobem, prostě jakoby nedokázali díky svému zraku jakoby dělat nějaké činnosti běžné, které vlastně jakoby, že může dělat ten vidící člověk. To bylo to mé kritérium. A že vlastně tam taky jsme se hodně bavili o normalitě, vlastně o tom, co to znamená normální, že my si právě můžeme jakoby mít nějakým kontrastu slovo normalita a slova jinakost, že vlastně jakoby normální je nějaká jako stejnost. Ale právě se mi jakoby ukazuje, že normální je právě jako i ta různost, že zkrátka jakoby normální lidé mají prostě tu jakoby nárok na nějakou jakoby různost, že jsou prostě braní za jakoby různý lidi. Ale když to vlastně nějaký zástupce nějaké menšiny, tak je vlastně jakoby, že pokládám jakoby přesně jakoby za tu celou menšinu, jo? Že se jakoby na to hrozně zobecňuje. Takže právě jakoby naopak na tu různost ten člověk, který nějakým způsobem jiný, tak vlastně jakoby ten nárok neměl. Takže v tomhle tom ta jakoby normalita je nějakým způsobem jako taky jako unifikující a vylučuje nějakou jinakost, ale zároveň právě jako v rámci ní je ta různost zkrátka, že jakoby jsou rozpoznaní ty jakoby lidi, aniž bychom jim museli dávat nějaký jakoby další identity, například jako nevidomého člověka nebo Roma a tak dále. A zároveň ta určitá představa o tom, jak vypadá nebo se chová nevidomý člověk, má jako různý důsledky, protože taky lidi, co vidí, si můžou myslet, že vlastně jakoby nevidomý člověk se rozpozná snadno. A já jsem dělala právě jako jedna
z osob vlastně v tom výzkumu byla holka, se kterou jsem se seznámila na výstavě Naše cesta, a potom jsme si tady dohodli rozhovor. A já jsem si prostě, už jsem moc se nepamatovala, jak vypadá, ale myslela jsem si, že ji prostě jako snadno rozpoznám, že bude mít hulku nebo vodicího psa, a vlastně tak jsem na ní čekala a u chvíli jsem se taky uvědomila, že už tam možná teda stojí. A že ona už tam prostě nějakou dobu stála, ale přitom vlastně jako neměla ani hulku, ani vodicího psa. A taky já jsem se vlastně jako střetla s mojí vlastní představou o tom, že nevědomý člověk se pozná snadno, že tak vůbec jako není. A že vlastně o tom potom tak ještě budu mluvit dál, že máme takovou tu právě jako představu tomu nevědomém člověku a moc si třeba nevíme třeba jakoby rady, když tuhle tu představu nesplňuje. Jde o to, že pokud se člověk takovému obrazu velmi vzdálí, tak může čelit až jakoby nedorozuměním nebo dokonce útokům a spochybňování svého zrakového omezení, což právě jakoby hodně se stalo u jednoho právě taky kluka, se kterým jsem dělala ten výzkum, a který má takový hodně metalový vzhled. Jo, že má černý vlasy, nějaký náušnice, takový dlouhý vlasy, má nějakýho křiváka, má takový fakt jakoby velmi jakoby metalový vzhled, který vlastně jako vůbec nekoresponduje s nějakou představou o člověku, který je nevědomý. On vlastně jakoby sám řekl, že jako předtím jako taky měl rád metal a tak dále, ale že on postupně ztrácel ten zrak a že vlastně když úplně oslepl, jak teda říkala vlastními slovy, tak vlastně jakoby, že ještě ten vzhled prostě zvýraznil, že to prostě jako zvýraznil v nějakých prostě jakoby směrech, které právě jako nebyly nějak spojovány s představou o tom nevědomém člověku. Což mělo ale několik důsledků. Tady přečtu citaci. Roman právě říká, když jdu na metalový koncert, tak vypadám jako všichni. I jsou třeba překvapení ve frontě na pivo, že zjistí, že jsem s hulkou, tak říká, že mám jenom kvůli tomu, abych nestál tu frontu a takový keci. Jo? Takže on právě jakoby, to právě jako říká, že se mu často stává, to nebyl jenom tenhle ten jeden výrok, ale právě jako, že ho prostě jako zkoušej, že když jde po ulici, tak na něj pokřikuje on vidí a tak dále. Právě proto, že vlastně on jakoby vůbec nesplňuje ten obraz toho člověka, který je nevědomý, tak vlastně oni si nějakým způsobem musí to ospravedlnit nějak jinak a dát to právě do jiných souvislostí. Takže vlastně, což se ale potom i taky stává, že když člověk jakoby taky nepůsobí jako nevědomý a právě jakoby nemá i třeba takovou tu neschopnost, co si ty vidící lidi představují, tak může vlastně být ta jeho nějaká indispozice zpochybňována. A nebo zároveň zpochybňovány i ty schopnosti, které navzdory tomu má. Já přečtu zase další úryvek. To říká Jessy, která říká, jak jsem zažila na základce šikanu i od jedné paní učitelky. Ona mi totiž nevěřila, že ty věci nevidím. Mě třeba nedělo problém najít ve slepý mapě nějaký místo, protože jsem si to pamatovala a dokázala jsem to najít, ale z mapy jsem nemohla číst, nedovedla jsem to, i když ten zrak jsem měla lepší. Tak ona to říkala, že to musím umět přečíst z té mapy. Jo, že to, což tohleto taky je tam právě přesně jakoby vidět to, že my si představujeme nevidomého člověka jako někoho, kdo nevidí vůbec. A že nebo že když jakoby nevidí jednu věc, tak to znamená, že i nevidí jakoby další věci. A zároveň, že když něco vidí, tak musí vidět všechno. Jo, že tam vlastně jakoby šlo o to právě, že ten člověk, když má nějaké schopnosti, co si třeba ta učitelka prostě myslela, že by je mít neměla, tak vlastně zpochybňovala to, že vůbec nějaký ten zrakový postižení má to omezení. Jestli můžu jenom podobnou zkušenost tady Pavlíček z Třejsko Tejrezy, já myslím si, že ta holčina ještě dopadla relativně dobře. Mám jako zkušenost od kamarádky, je to asi 15 roku stará zkušenost, kdy ona taky přišla o zrak někdy kolem 18 let života a je jako velmi schopná, velmi jako šikovná jezdila v té době na kolečkových bruslích a taky pochází jako z menšího města, no a jako nevěřili, že nevidí, protože v podstatě na ní to nebylo jako nějak poznat ani. Dneska to není moc na ní poznat.
No a aby si to teda ověřili, taky dali do cesty vlastně, kde jezdili, taky dali lavičku. Jestli teda opravdu jako se vyhne nebo nevyhne, no tak z logiky věci se nevyhla. Jo, jako tohle co je právě fakt jako věc, kterou měla právě i ta Jessie s tím měla právě tu hodně zkušenost a potom právě ten Roman, který byl takový metalista, tak ten s tím měl taky právě jako hodně tu zkušenost, no, že vlastně fakt to na nich jako nebylo nějak poznat a třeba i ta Jessie, když je v Brně, tak se pohybuje bez hůlky, se prostě pohybuje po místě, který ona zná, jo, což je taky takový ten trošku jakoby nějaká představa teda, že když, jo, nebo že o, tak je, jestli už dostáváme jakoby do oblasti šedé zóny a zrak a nezrak jako opozice, kdy právě tam ta představa, že buď znamená prostě vidět, maximálně třeba vidět s brýlema, anebo být úplně nevidomý. A právě jakoby, že mezi tím, my jakoby díky tomu, nebo jakoby my, jako myslím, jakoby společnost nějaká, tak vlastně nerozpoznává jakoby tu šedou zónu a vlastně jakoby to, že taky po ulici se prostě pohybuje spoustu lidí, co nějak vidí. Což jako já mám třeba, nosím brýle a jakoby to vlastně, kdybych já si je sundala, tak je prostě pro mě velice jako obtížný jako jít po nějaký ulici. Ale samozřejmě pořád jako vím, že já i bez těch brýlí vidím třeba líp než někdo, kdo se třeba pohybuje i bez hůlky, bez vodícího psa. A jakoby, že mě by to tak vlastně přišlo jakoby velmi obtížný. Jo, což vlastně i právě třeba lidi, co mají zkušenosti s brýlemi, tak si jakoby řeknou, to přece jakoby nejde se pohybovat po tom malém městě. A přitom jakoby těhle těch lidí, co nějakým způsobem vidí, ale vidí třeba špatně, tak je strašné množství. A to je právě taková skupina, která je vlastně úplně nejvíc neviditelná. Tak, že přesně jakoby vlastně ty... To, co vlastně je důležité pro ty lidi, kteří vidí, ale vidí špatně, tak jsou právě často nerozpoznávány, jsou přehlíženy. Jo, že to my teď taky právě pokračujeme ještě v dalším výzkumu na středních školách, že už tady pár lidí ví a s kolegou na tom děláme a taky právě mi říkal jeden kluk, pán, že když on jakoby špatně viděl na té střední škole, což on chodil na gymnázium vlastně se zdravými lidmi, tak když on řekl, že vidí špatně, tak si všichni myslí, že prostě by měl nosit brýle. Jo? Že tam vlastně jakoby ta představa vlastně o tom, že někdo řekne, že no já špatně vidím, no tak si teda, že jo, dík očaři, já vem si brýle, že vlastně tam jakoby nebylo, že on říkal, že vlastně se setkával s velkým nepochopením. A takže vlastně i díky tomu o tom nějak přesal mluvit, jakoby, že o tom třeba, že špatně vidí, protože vlastně jakoby buď ty lidi mu přesně jako říkali, že potřebuje brýle, nebo to zkrátka vůbec nebrali v potaz. Takže právě jako takový to vidět špatně je vlastně jako hodně nepředstavitelný pro člověka, co s tím nemá nějakou zkušenost. Přitom mi právě třeba pomohlo větší písmo nebo více světla, nebo v kontrastech, kdyby byly zkrátka dveře a tak dále, aby vlastně jakoby tam byl ten kontrastní rozdíl. Že vlastně jakoby spousta těch věcí se dá zrakem nějakým způsobem ušetřit, ale bylo by prostě potřeba, aby bylo na to pamatováno, protože vlastně jakoby jinak si ten člověk s tím úplně neporadí. A jakoby jde spíš o to, že když tady mluvím o nějakým větším písmu, více světla, že jo, spousta třeba restaurací má takový jako příjemný přítmí a tak dále, ale vlastně jakoby, že pro člověka, co špatně vidí, tak je to někdy mnohdy komplikující. Jo, že co jsem si vlastně taky jakoby uvědomila, tak většinou to, co je dobré pro člověka, co špatně vidí, je většinou dobré prostě pro všechny. Jo, že prostě není důvod, proč nemít třeba víc kontrastní dveře a tak dále. Takže vlastně v tomhle tom veřejném prostoru už by se na to mělo být prostě pamatovaný. Což já jsem taky jedna právě holka, se kterou právě ten výzkum dělám, tak ráda taky chodí do nějakých muzeí, hradů a tak dále. A byli jsme teď na dovolený. A tam bylo jedno muzeum, která už asi ze 60. let na Kanárských ostrovech, kde právě byly i nějaký haptický mapy a byly zkrátka a nejenom prostě mapy, ale jakobyž nějaký ty skalní útvary a tak dále, vlastně jakoby na který si dalo šáhnout, nebo tam byly modely nějakých budov. Což je vlastně něco, co si jakoby užijou úplně všichni.
jo, že tohle to prostě není jenom něco pro nevědomého člověka, ale že když je někde visí haptická mapa, tak si prostě na to tak jako rádi všichni šáhnou a tak dále, nebo když je nějaký model, takže nevědomý člověk si to nemůže sáhnout a takhle si to jakoby vidět matem a přitom ty modely jsou jako dobrý pro všechny, že tohle to je taky i nějaká koncepce muzeí, výstav vlastně, který by mělo nějakým způsobem právě vzpomínat jakoby na více těch, vlastně jakoby na různost těch lidí a přitom vlastně to je fakt dobrý úplně pro všechny. Chtěla říct, že u těch muzeí nejenom ty mapy, abychom nebyli u toho statického, ale že muzea často ty interaktivní expozice dělají hrozně vizuální, přitom ten poslech, to je úplná paráda, spousta lidí to nepřečte, děti to nepřečtou, ale poslechnou si to všechno rádi, takže ten nový koncept muzejnictví, kde vám někdo něco povídá, to je úplně taky perfektní a myslím, že si to užijou jako ne všichni, ale většina lidí, teda jo, abychom to nevyloučili. Nebo jako, že samozřejmě, když tady mluvím o nějakých muzeí, tak nemluvím jenom o tom, aby byly pro nevidomí lidi, ale i například pro neslyšící a tak dále. Že vlastně jakoby, že ten zážitek se dá udělat tak různorodý a jakoby bohatý, že fakt jakoby se z toho dá získat hodně. Jestli zase můžu, já si myslím, že to hodně právě souvisí s tím, jako s tou nesprávnou rovností zraku, jako stížený rovná se nevědomí. Mm-hmm. Jo, a vlastně ta skupina, která jako je z hlediska počtu jako dost malá, jakože lidi, kteří nemají ani světlocity, u nás jako řádově několik stovek, tak vlastně řada lidí si to potom jako z té intaktní populace právě spojuje s tím, že vlastně když je zrakově postižený, tak nevidí a měl by mít takovéhle potřeby a když je nemá, tak vlastně je to špatně, že jo, z jeho pohledu. Ano, to je jakoby přesně o tom, co jsem se taky vlastně jakoby dozvěděla jakoby v tom výzkumu a že fakt jakoby máme tyhle tyto představu o těch opozicích a že fakt to, že prostě nevidomý člověk nevidí nic. Že zároveň právě když třeba někdo není rozpoznaný jako nevidomý nebo slabozraký, tak často dochází k nějakým různým nedorozuměním. Že prostě jakoby chování takového člověka může být, udává se jiný význam, že může být prostě interpretováno jako nevhodný či neslušný. Což tomhle tomu taky říká něco Roman. Že tady říká, určitě je lepší být slepej než slabozrakem. Když jsem chodil bez hluky, tak to bylo takový naprč v tom, že si lidi mysleli, že se s nima nebavím. Oni na mě mávli, já jsem šel bez hluky, vypadal jsem mi jako světej nebo nalitej, což jsem byl koneckonců dost často. Takže se mi nezdravil. Nebo hluku jsem na zábavě balil, měla proškovaný svetr, ale když jsem byl na záchodě, tak si mezi tím smykla, tak jsem ji nepoznal, byl jsem v pasti. takže tohle to třeba právě říkal ten Roman. Tejdra, jakoby, že měl právě spoustu takových jako různých historek, kde jezdil na motorce a už ho znala všichni jako na Jižní Moravě, prostě když ho měli policajti a tak dále. Takže, což potom taky právě, jakoby, že bylo dost jako překvapení, že vlastně on jako na té motorce jede, ale vlastně skoro nic nevidí. Ale jde vlastně jakoby o to, že právě jak dochází k nějakým těm nedorozuměním, co mi právě taky říkal potom ten mladý pán vlastně, který se mi svěřoval jakoby s těma zkušenostmi ze střední školy, tak ten právě jakoby taky jo, říkal, že se prostě bál, že potom nezdraví, jo, že prostě potkal nějakého člověka a vlastně snažil se to nějakým způsobem zamaskovat. Tady jde spíš teda jakoby o tom, či je to zodpovědnost, aby ty okolní lidi rozuměli tomu chování prostě správně. Aby teda jakoby, že zda má ten člověk, co nějakým způsobem špatně vidí, tak to má prostě jako vyjevit svýmu okolí. Což právě může vyjevit například hůlkou, že to taky nejenom je orientační hůlka, ale signální hůlka, která je kratší a která vlastně vysílá ten signál, že ten člověk má nějaké zrakové omezení. Ale takže vlastně jakoby, že někteří lidé z toho mého výzkumu vlastně jako říkali, že to je ta zodpovědnost toho člověka, který nějaké zrakové omezení má. A zase na druhou stranu to jakoby není to úplně jednoduché. Já tady mám další citaci, kterou trošku předskočím, protože
zase nemáme tolik času, ale jde tam o to, že vlastně my jsme se měli ptát na, jakoby, na jinou jako otázku, ne jako kdo je teda, kdo má tu zodpovědnost, že teda jako zodpovědnost má ten člověk, který nevidí a který nějaký ten problém zdravotní má, a takže by to měl prostě říct v práci, ve škole, svým známým, a vlastně by to mělo být i vidět jako na ulici poznat, ale spíš jakoby je jako jiné jako otázka, vlastně jako z jakých důvodů ten člověk to neřekne a z jakých důvodů to chce třeba zatajit. Což mi právě jako hodně říkal ten jako bývalý středoškolák, který mu teď taky bylo nějakých 25 let, že byl mladý, a právě jako říkal, že hodně na té střední škole se to snažil prostě zatajit. Prostě jakoby nechtěl, aby toto okolí vědělo. Že teda už proto, že měl ty špatné zkušenosti s tím, že mu to okolí nerozumělo, že vlastně když říkal, že vidí špatně, takže zkrátka potřebuje brýle, ale spíš samozřejmě tohle se jakoby netýká jenom jako toho jednoho člověka, ale to se týká jako spoustu lidí, kteří třeba nějaké svoje zdravotní omezení tají v práci. A právě jakoby je tají z důvodu, protože je prostě nějaký zdravotní postižení vnímáno jako negativní. Jako nějaká negativní věc, která toho člověka nějakým způsobem i ze společnosti vyloučí. Ten člověk se potom může být vystavený diskriminaci, ale jakoby nejenom nějaké jakoby zjevné diskriminaci, že naopak potom třeba v práci by ho chránil třeba antidiskriminační zákon, kdyby už teda tu práci získal, což jako není teda úplně snadný. Ale jde tady i vlastně o vnímání nějaký jinakosti právě, jakoby, že aby nebyl ten člověk považovaný za někoho jiného, divného. Že to mi taky říkal vlastně ten člověk, že to byla jako velká zátěž na sebevědomí, že byl prostě mezi jako středoškolákama, který sami vlastně jakoby neměli jako nějaké jakoby omezení, a on se jakoby hodně bral, samozřejmě jakoby neznamená to, že tohle co se musí týkat jakoby každého člověka, ale právě spoustu lidí to z tohoto důvodu tají. Jo, že vlastně on jakoby říkal, že je lepší být pomalej, ale normální. Takže tam on pak jakoby chtěl být prostě normální a třeba v tělocviku, i když mu jakoby něco nešlo, tak jakoby když jsem říkala, jsem se ho ptala, jestli byl jakoby radši braný za toho, kdo je prostě nešikovný, než ten, který třeba jako nevidí na ten míč, tak prostě říkal, že bylo lepší být za toho nešikovného, než vlastně, aby ty lidi věděli jakoby ten pravý důvod, proč třeba jakoby nešikovný je. Takže vlastně jakoby nešikovnost prostě pro ně nebyla jakoby tak špatná, jo, nebo i třeba v matematice, když mu nějaké věci nešlo, přestože teď on vlastně studuje doktorát fyziku, jo, takže jako je to člověk, kterým jako jdou přírodní vědy, ale jakoby nešla mu třeba matematika, protože to taky nemohlo přečíst to písmo. Jo, ale vlastně takže taky, jo, takže člověk se jakoby třeba konkrétně ten člověk se jakoby radši vystavoval zase tomu, aby, že třeba jakoby není tak chytrej a tak, ale hlavně, že teda jakoby je zdravotně normální v uvozovkách, jak on řekl. A nebo se taky bál, jakoby, aby to zrakové omezení nebylo bráno za nějakou výmluvu, že se zkrátka jakoby na ní vymlouvá. Já to se taky právě trošku jakoby odkazuje i k tomu, co říkala Jessie a k tomu, jak jí nevěřila paní učitelka, jo, takže si prostě myslela, že ne, ona to přece musí přečíst. Jo, že tady taky taková ta důvěra teda v tom, jestli teda ten člověk skutečně jako nějaké to omezení má nebo ne, tak jako by byla pořád v sázce. Tak já jsem i řešila vlastně to, co je to vidět a co je to nevidět. Že tak, když si tak jako přečteme nějakou klasifikaci podle Světové zdravotnické organizace a tak dále, tak vlastně ona se hrozně zaměřuje na ty samotné oči. Co ty oči vidí, co nevidí, jestli má někdo válcovité vidění a tak dále. A vlastně jako v tomhle tomu to ukázalo se v tom výzkumu, že to bylo něco vlastně nedůležitého. Jo? Že já jsem se ani těch lidí neptala nějak na konkrétní, jakoby, že měla jsem nějakou představu, co asi vidí a co asi jakoby nevidí, ale to prostě pro mě jako nebylo to podstatné. Pro mě bylo podstatné to, co dělají a jakým způsobem to dělají. Takže vlastně jakoby vidění je nějaká prostě vykonávání činnosti, což se jakoby vykonává teda díky těm očím. Jo, ale nebo a teďko myslíme o vidění očima, protože samozřejmě vidět člověk může rozumět způsobama.
Takže právě to jakoby vidět, jde přesně jakoby o to, že kdo se teda pohybuje v prostoru, tak například díky zraku se pohybuje jakým určitým způsobem. Takže v tomhle tom, to odkazí na to dělání. Že i vlastně oni říkali, protože tam vlastně v tom výzkumu byl jeden člověk, který byl nevědomý od narození, což je taky, jakoby, jak už jste právě říkal, že ta skupina, vlastně, která nevidí jako vůbec, tak je velmi malá, což znamená, ale i ty lidi, co jsou vlastně už takhle od narození nevědomí, tak ta je taky velmi malá, vlastně ta skupina. A jinak to vlastně byli lidi, co už měli nějakou oční vadu, řekněme, a vlastně v průběhu dětství nebo dospívání o ten zrak nějakým způsobem přišli, nebo třeba až kolem 20 let. A oni taky vlastně o tom mluvili, že s poukazem na tom, co se dělá, ne jakoby to, no a já jsem viděl to a já jsem viděl to, ne, oni prostě jakoby spíš říkali, že určitý činnosti, které předtím dělali pomocí zraku, tak jako dělali nějakým způsobem jinak. Jo, že to neznamená právě, že ten zrak a nezrak jsou nějakým způsobem opozice, ale protože když si jakoby vememe, že lidi ty činnosti, co dřív dělali pomocí zraku, tak je jako taky dál vykonávají, jako spousta z nich, samozřejmě třeba ne všechny, že taky Roman mi říkal, že už nemůže natírat, ale že si třeba spravuje motorky, jo, nebo si zrekonstruoval si byt, jo. Udělal si fakt takový, že spoustu věcí vlastně jakoby doma sám, jo, že ale on právě jako říkal, a teď jsem prostě musel jsem vymyslet nějaký způsoby, které fungují. A takže právě, že to je spíš to jakoby dělání. Neznamená, že když se dělají jinak, takže se o nich musí jinak hovořit, jo, zákonitě, že v tomhle tom i třeba odkazuju na to, že vidět neznamená právě jenom vidět očima. A teďkon, ale zároveň jakoby neporozumění způsobu dělání různých těch činností, co člověk jakoby je zvyklý dělat pomocí zraku, tak vzbuzuje nedůvěru v to, že se úspěšně vykonávají. Což je třeba z práce s počítačem. Jo, a to potom se dostanou k trhu práce, což je jakoby věc, která jako je velmi problematická, ale že když taky mi právě jedna účastnice ve výzkumu říkala, jak scháněla práci a oni říkali, že my nemáme ty mluvící zařízení na počítači, tak ona řekla, ne, jako v pohodě, já si můžu prostě vzít svůj. Ale zároveň oni ji stejně odmítli, jo? Takže bylo vidět, že to spíš byla výmluva. Jo, že taková ta představa o tom, že vlastně jakoby lidé, teď on trošku bude jako zobecňovat, že lidé, aby si vzájemně věřili a důvěřovali, tak trošku jako musí vědět, jak se ty věci jako vykonávají. Jo, jakže ten druhý to nějak jakoby dokáže prostě vykonat, protože máme nějakou představu jak, anebo když jako nemáme, tak protože to nějaký prostě expert, nějaký třeba jakoby vzdělaný, nebo má nějaký jakoby dovednosti. Ale vlastně jakoby s postižením se právě jakoby hodně týká ta nedůvěra v kompetence a tak dále. A vlastně jako, že i když ten člověk něco umí, přestože tomu nerozumíme, že třeba nevíme, jak funguje mluvící zařízení a jak prostě na počítači ten člověk pracuje nebo jak pracuje se smartphonem, jo, že to vlastně tomu člověku vůbec jakoby k něčemu je, že když si myslíme, že už prostě jakoby tlačítka jsou minulostí, tak protože máme tu velkou obrazovku na smartphonu, ale samozřejmě jakoby nevědomý člověk s tím taky může velice dobře pracovat. Ale právě, že ta jakoby nedůvěra v to, že ty schopnosti se úspěšně vykonávají, protože nevíme jak, tak tam jako často figuruje. Ještě k tomu, že ty věci, když se jinak dělají, tak to neznamená, že se o tom jinak hovoří, co znamená, že například číst se nemusí, číst nemusí znamenat číst očima, ale právě například číst pomocí jako mluvícího zařízení. Což mi taky právě říkala jedna účastnice, že vlastně ona hrozně ráda čte a prostě mluví to o tom jako čtení, ale vlastně jakoby její rodiče vlastně se jakoby dlouho zdráhli, jakoby, že tomu říkat jakoby číst, ale naopak říkali, že jakoby něco slyší. Jo, což vlastně poslouchat knížku a jako číst knížku je jako něco jiného, protože když má člověk třeba audioknihu, tak je to zkrátka nahraná nějaká mluva,
je už to nějakým způsobem prostě nastrukturované. Je to jako jiný zážitek než z toho, když si vlastně člověk čte knihu z mluvícího zařízení, kde on si to může zpomalovat, zrychlovat, vlastně jako by sám má větší kontrolu nad tím, co čte. Takže v tomhle tom jako je, že to není jako ten rozdíl jako v tom, že jedno se dělá očima, druhý se dělá ušima. Že vlastně jako by ta informace nebo jako ten význam právě se nemusí být navázaná jakoby na nějaký ten smysl, ale spíš jakoby na to, jakou informaci vlastně my chceme z toho získat. Tak, potom právě taky pro lidi je důležitá ta improvizace, vytvoření si systému, což jsem právě jako říkala například toho Romana, který potom zpravila motorky, protože zkrátka přišel na to jak, nebo si vyrábí jako různý udělávky a tak dále. Co je vlastně teda jakoby důležitý, protože já jsem tak trošku koncipovala i na to. Počítala jsem třeba tady taky s tím, že budu tu přednášku jakoby navštívit lidi se srakovým omezením a právě potom třeba do toho taky můžou vstupovat svými zkušenostmi, ale zároveň i takový ty rady, řekněme, prostě pro lidi, který nemají zkušenost s nevidomýma lidma a vlastně jakoby co je teda jako důležitý vlastně pro ten přístup. Že ono to může jsem tak jakoby banálně a samozřejmě, ale důležitý je vlastně jakoby to otevření se jinakosti a vlastně to vnímání těch potřeb nevědomých lidí a potom i pružnost pravidel nějakých. Jo, že samozřejmě, že jedna věc je, že je prostě problém, že je třeba veřejný prostor nebo úřady, které například nemají často právě strojově čitelný text a díky tomu vlastně spoustu těch informací není člověku dostupná, takže vlastně tady taky jakoby chybí nějaký know-how, řekněme, jak třeba přistupovat jako k lidem s různým postižením nebo s nějakým zdravotním omezením, ale zároveň je právě důležitý, aby ty pravidla zkrátka byly ohebný, protože spoustu lidí potřebují jako jiné věci, jo? Což samozřejmě je jakoby fajn, když bychom na to byli připraveni, jako třeba v muzeu právě, kdyby jakoby, že ty zážitky zkrátka byly co nejpestřejší, nebo právě kdyby úřady zkrátka jakoby na tohle to mysleli, což v zahraničí už je například jako bylo jedna přednáška tady byla, kde vlastně mluvila paní, která má zkušenosti ze Švédska, která vlastně jakoby pracuje na úřadě, který vlastně jakoby, že má na starost tu bezbariérovost, takže jakoby to know-how třeba ze zahraničí tady je, ale zároveň ty pravidla se někdy zkrátka musí uhýbat. A ty pravidla jsou důležitý, aby to vyjednával vlastně ten lidský prvek, že ten je ten vykonavatel těch pravidel, ale zároveň je i může ohýbat, že někdy je vyjednávání lepší než úzus. Že znalost někdy může být jakoby dává komplikací, jo? Že důležitý je naslouchat, že někdy takové to myšlení si, že my vlastně víme, jak třeba k tomu člověku přistupovat, že víme, jaký má ty potřeby, tak naopak to může jakoby uzavřít nějakému dalšímu vyjednávání, což mi taky říkal jeden můj právě účastník ve výzkumu, který byl už od narození nevidomý a který chodil na konzervatoř pro nevidomé lidi. A tam mu vlastně jakoby, že ty učitelky hodně jim říkali, že no, až budete, vy chodíte tu školu, tak nikdo se vám nebude přizpůsobovat. Jakoby nikdo tam venku se vám nebude přizpůsobovat, vy se tady to musíte jakoby zvyknout na to, abyste byli nějak samostatně a tak dále. Ale potom Nikon v současné době studuje vysokou školu hru na flétnu na vysoké škole a tam právě jako říkali, že je to tam úplně skvělý, že tam musím vlastně naopak jako všichni mu chtějí prostě naslouchat a jakoby se ho ptají, co je pro něj důležité, jo, že mu prostě oskenují noty, aby byly čitelné pro něj a tak dále. Takže právě tam jakoby, že dochází k tomu vyjednávání. A než vlastně aby to bylo jakoby tak, že tam ta škola si myslela, že už má to vlastně všechno vyřešené a že je na tohleto připravená. Takže v tomhle tom jakoby naopak někdy ta standardizace těch pravidel právě může být jako úskalý. Už právě proto, že fakt jako ty potřeby těch lidí jsou prostě hrozně různý a to je taková jakoby obecná věc, no, že bychom si měli nějak víc prostě naslouchat a že to, že co vyhovuje jednomu člověku, jak to neznamená, že vlastně vyhovuje úplně všem.
já se zase můžu, já se že vám to tolik vstupuju, ale přijde mi to fakt jako zajímavé. Z hodou okolností včera jsem měl konzultaci s asistentkou jednoho nevědomého studenta a trošku jsme nakousli tohle téma, které jste teďka zmiňovala, a zhodli jsme se na tom, že toto všechno je hlavně o osobnostech toho člověka, jednak toho člověka, jako toho rakově postiženého, a jednak těch, kteří, s kterými on se setkává. A v podstatě si nemyslím, že by se z tohohle toho dal udělat jakýkoliv závěr, nebo to nějak zobecnit, nebo to, protože strašně záleží vlastně na míře empatie třeba toho profesora, jestli je ochotný něco dělat, nebo není, můžu prostě zase jako dát x příkladů, jako se zkušenost z vlastní praxe, jo, kdy jsem se setkal třeba s tím, že opravdu docent tam vysoké škole řekl tomu studentovi, že on mu vlastně nic, jako nebude dělat nic navíc, tady má ty zdrojáky v LaTeXu, ať už si s nima teda poradí, jak chce, pokud to potřebuje v textové podobě a podobně, takže a zase naopak, jako je řada lidí, kteří jsou ochotní jako jít za ten, za tu hranici a něco pro toho člověka sami o sobě udělat, tak aby vlastně třeba ty materiály měl přístupnější. No, to já v tom zrovně určitě souhlasím, a právě, že tam bylo jakoby znát to, že fakt ten člověk potom sám právě, který teda může ohýbat nějaká pravidla, tak to je právě jakoby to hrozně důležitý, protože to je vlastně jakoby někdo, kdo může právě nějakým způsobem improvizovat a vlastně s kým potom nějak dochází k tomu vyjednávání. Takže ale zároveň je to třeba spoustu věcí si zkrátka ty lidi nemusí uvědomovat. A zvlášť právě jako v systému, který je na ty lidi s nějakýma různýma potřebama zdánlivě připravený, tak právě může být někdy jakoby ta ochota naslouchat a vyjednávat vlastně jako menší, než na instituci, která na to není třeba připravená vůbec. A zkrátka jakoby ví, že se musí ptát toho konkrétního člověka a tomu konkrétnímu člověku se nějak přizpůsobovat. Přesně. My jsme třeba, ona mi včera dávala jako příklady, že tady je hodně, hodně žhavé téma inkluze, ať už si od ní myslíme, kdo chceme, co chceme. A ona mi třeba dávala fakt jako příklady z praxe, kdy jako přesvědčit kantora, který učí na škole 30 let, nějak učí, má vlastně zaběhané své postupy, své stereotypy, a přesvědčit ho o tom, že teďka mu má prostě přijít do výuky nevědomý student a on by se měl nějak přizpůsobit. Takže po 30 letech to prostě z těch polí někam vytlačit, to je těžké až nemožné. To je pravda, no. Tak snad jakoby, že potom trošku budu mluvit i o inkluzi, jen tak jakoby nakousnu, jak se k tomu třeba i dá jako přistupovat jinak. Že jenom tohle je taková věc, taková trošku jako vsuvka, ale vím, že je spoustu lidí nevědomých, nebo prostě zkrátka se špatným zrakem, s tím mají problémy, že vlastně jakoby vztah mezi, že nějakým jako společenským systému, diskurzu, existuje nějaký vztah mezi autonomií a nezávislostí a schopnostmi. Že zkrátka tady je nějaká představa už jakoby od modernity o tom, že člověk je prostě nějaký nezávislý a autonomní subjekt, který má nějaká nezávislá rozhodnutí a nějakým způsobem je nezávisle vykonává. Což vlastně se potom jakoby ukazuje to, že ta nezávislost je právě provázaná s těma schopnostmi. A že když člověk nějaké schopnosti nemá, tak vlastně jakoby ztrácí tu nezávislost a tyto neschopnosti jsou rozšířeny i na neschopnosti další. Tak on nemůže zkýt abstraktně, ale to osvětlí jedna citace, co říká Vlasta. Stává se mi hodně často, že lidi komunikují s asistentem. Přijdete do ordinace a oni to paní posaďte, smí. A že má brát tyhle a tyhle léky, ale ta asistentka říká, ale ona je svéprávná. Jo, takže tam přesně jakoby jde o tom, že často taky, když někam dají, chodí s asistenty, tak vlastně to okolí má tendenci mluvit s asistenty a ne prostě s tím člověkem. Což jakoby se netýká jenom ordinace, která je ještě jako velmi intimní zóna, protože člověk by měl chodit do ordinace zkrátka sám, jako je tam i lékařský tajemství a tak dále. Že to je vlastně jakoby něco intimního a místo toho ten doktor nebo sestra nebo doktorka komunikuje s tím asistentem a vlastně jakoby ne s tím člověkem. A stýká se to i například v obchodě. Jo, vlastně jakoby, že všechny situace, kde člověk jde někam s asistentem,
tak jako často okolí má právě jako tendenci komunikovat s ním. Takže to je taky jenom taková nějaká vsuvka, aby pokud se vám tohle to třeba jako stane, tak fakt vždycky komunikovat s tím člověkem. A nikdy prostě, nebo i když ten člověk jakoby nevypadá úplně, že je třeba schopen nějaký komunikace, tak to je ale jedno. Vždycky se má prostě komunikovat nejdřív se člověkem, ať už vlastně je na tom jako zdravotně, jako, a nikdy ne jako s tím asistentem. Takže vlastně jakoby důležitý, že ty akce, vůbec nějaké jakoby činnosti jsou kolektivní, že jakoby oni nikdy jak vlastně nejsou autonomní, jo, že a i člověk, co nemá nějaké zdravotní omezení, tak to vlastně jakoby neznamená, že ty lidi teda ty činnosti vykonává nějakým způsobem sám, jo, ale právě, že to zdravotní omezení nějakým způsobem zviditelňuje právě to, že ty akce kolektivní jsou, ale to se týká právě úplně jako všech lidí. Ty jsi jenom zmínil o pracovním trhu, což je teda téma, do kterého jsem úplně nezabrušila v té práci, ale momentálně já teď učím na ekonomické fakultě, takže vlastně i vedu diplomky, nebo jsem se tak vypsala diplomky vlastně na trh práce pro lidi s postižením. Jsem chtěla nějakým způsobem využít a taky to přece jenom jako třeba i do prostředí té ekonomické školy, která je někdy zaměřená kurz utilitárně, tak to nějak vníst tohleto téma. Co já jakoby, že chci říct jako jeden výsek, vlastně, že jakoby nejde jenom o to, právě o nějaký faktický kompetence nebo představy o těch kompetencích, respektive jakoby nekompetencích, vlastně jako nejde jenom o to, co ten člověk jako skutečně prostě umí nebo neumí. Ale co mi právě taky říkala, že já jsem dělala i v jedné organizaci vlastně výzkum, která se zabývá službama pro lidi s postižením, a se zdravým postižením a má i chráněnou dílnu. A vlastně ta zaměstnankyně mi říkala, že je důležitý vyprat normálně a jakoby nerušit svým vzhledem. Že vlastně ona jakoby, nebo to ona říkala vlastně jako příklad nějakých jejich klientů, kde vlastně jakoby říkala, že ten jeden klient vlastně jakoby viděl víc, ale protože je to na něm hodně vidět, zkrátka, že má nějaké to zrakové omezení, tak vlastně se jakoby nemůže najít nějakou jinou práci, takže pracuje v té dílně, ale potom je tam jedna žena, která, na který to prostě vidět není, ona říkala, no je taková prostě milá, hodná, všichni ji mají rádi a nikdo by prostě nepoznal, že nevidí a tak ta vidí hůř než tenhle ten pán, ale právě protože to není vidět, tak se na tu práci úplně běžně. Jo, takže jako fakt jakoby nejde jenom právě o nějaké ty kompetence nebo nějaké představy, prostě neschopnosti, ale o tom, aby ten člověk vypadal v uvozovkách co nejvíc normálně. Takže tam vlastně se to ukazuje trošku paradoxní situace. Že vlastně jakoby, že když ten člověk nevypadá, když vypadá třeba jako hodně jinak, než představa o nevědomém člověku, což se ukazovalo na tom Romanovi, tak vlastně to okolí mu nevěří, nějakým způsobem ho sankcionizuje, útočí. Ale zase, když jako vypadá, když vlastně tu stereotypní představu nějakým způsobem splňuje, tak už je to zkrátka moc. A vlastně se vystavuje diskriminaci. Takže tady jsou jako vlastně vidět, že ty dva póly, že vlastně jako když ten člověk je vždycky v nějaký nevýhodě. A z toho nějak jakoby vyplývá, že nejlépe prochází člověk, na kterém to není hned vidět, ale zároveň má nějaký vnější atributy, vlastně, které to ukazují. Jo, například, který třeba může být hůlka nebo vodící pes. Jo, že jde zkrátka o to, aby to vlastně bylo jako vně toho člověka. Aby to bylo jakoby něco prostě navíc, ale ne, aby v tom samotném člověku nebo jako na tom člověku to bylo prostě poznat. Jo, takže v tomhle tom taky vlastně se ukazuje, že jako nejde jenom jako o ty schopnosti, ale vlastně jako jde i o to, jak ten člověk prostě vypadá, jak ten člověk prostě působí na to okolí. Co jsem taky vlastně jako říkala, že těch lidí, co nějakým způsobem přišli o zrak v průběhu života mnohem víc, nebo těch právě, co nějakým způsobem vidí, ale vidí špatně, což vidět špatně je vlastně jakoby neschopnost vykonávat nějaký činnosti nějakým způsobem. Jo, že vlastně jakoby nemluvím vůbec tady o tom zraku, ale spíš o tom, jak se vykonávají nějaké činnosti. Takhle vede hodně k vylučování z vizuality. Vlastně jakoby, že z toho, že se i hodně jako říká, je na to spoustu výzkumů, že teď žijeme ve vizuálním světě a že ta vizuální
kultura nás obklopuje a že zkrátka jakoby ta vizualita je něco, přes co jakoby ty lidi interpretují svůj svět, nebo si to aspoň myslí. Jo, ale zároveň to, že člověk nevidí, nebo třeba, že vidí špatně, tak to neznamená přetrhání vlastně s nějakým vidícím světem. Jo, že a přesně jakoby i slova jako vidět, představa, přirovnání a tak dále, že nevidomý člověk jako běžně, nevidomí lidé běžně používají. Jo, což potom vlastně jakoby tohleto přesně nás potom odkazuje k tomu, co teda ty slova vlastně znamenají. Jo, že spousta vidících lidí právě se vyhýbá těm slovům jako vidět, uvidíme se zítra a tak, a potom když to řekne člověk, který nevidí, jak se řekne, ješ Maria, jsem udělala nějaký hrozný fopa, ne, toho člověka se vlastně jako zranila. Jo, což takhle, že ty lidé samozřejmě to používají úplně běžně, protože taky když si s vidícími kamarády řekneme, že se uvidíme zítra, tak to neznamená, že se uvidíme, ale že se setkáme. Jo, že zkrátka tyhle ty slova je spíš jakoby jde o to, že vyabstrahují jejich význam. Takže to jako není prostě žádný důvod, proč je nepoužívat. A není to jenom proto, aby komunikovali s těmi vidícími, ale právě proto, že zkrátka jakoby ty věci znamenají trošku něco jiného. A nemusí být jenom o zraku. Jo, což říká Eva, tady je úryvek, to řeknu trošku zkráceně, že ona prostě hrozně ráda cestuje. A my právě taky jsme pak ještě byli na ty dovolené, ale lidi říkají, že se jí prostě jako ptají, že cestuje, vlastně jako by co z toho má ona. Jo, co vlastně jako má prostě jako nevědomý člověk z toho, že cestuje. Ale ona, že to má prostě spoustu jakoby stejných věcí, co má jako člověk, který vidí. Jo, že taky jakoby, když je vidí si člověk na dovolení, tak jako nejde jenom o to, co tam vidí, ale co tam zažije, jaký jídlo ochutná, že se vykoupí v moři, že je velký vítr, spousta prostě věcí, že třeba poslouchá nějakou místní hudbu, setkává se s místníma lidma, ale stejně vlastně ta otázka padá strašně často. A tak jakoby, jak to, že se ty lidi diví, když vlastně jakoby sami, ten vizuální zážitek pro ně jakoby není to dostačující. Takže právě tohleto zase se odkazuje zpátky jako k té západní kultuře, která je hrozně vizuální. A která prostě nějaký zážitky, který tam potom jako ten vizuální prvek nějakým způsobem chybí, tak vlastně vemou ten samý zážitek jakoby nedůležitý. Jo, nebo že to, že se prostě ptají, že ona jakoby cestuje. Jo, což právě díky tomu jsou nevidomí lidé často zkrátka vylučovaní z aktivit, které je zrak zdánlivě nezbytným prostředkem, který dává celé činnosti smysl. Jakoby smysl cestování dával zkrátka zrak. Jo, to smysl cestování je, že někam jedu. Jo, že to prostě právě a to ta jakoby nadvláda ty vizuality tomhle tomu odkazuje. Samozřejmě, že vizuální věmy nejsou přenositelné, nejsou přenositelné ani mezi vidícími lidmi, ale skrz nějakou deskripci si člověk udělá svůj vlastní představu, jo? Že vlastně oni říkají, že to je stejně jako si číst v knížce, jo? Že v knížce si taky prostě čtou o tom, jak to nějak vypadalo a nějakým způsobem se představují a právě jako spousta těch, co dřív viděli, tak mi vlastně i říkali, že se představují hrozně moc vizuálně, že se dívají na nějaké dokumenty a tam Roman říkal, no já tam úplně vidím, je asi i líp, než to mají natočený, no, že ty bouřící lesy a stromy popadaný, jo, což je vlastně jakoby taky, že samozřejmě, že prostě při tom cestování je důležitý vlastně nějaký ty slovní komentáře těch vidících lidí, jo, nebo právě třeba informace, které jsou v muzeích, náhradech a tak dále. Což tady jenom taková vsuvka o tom, jak vlastně vědění je hodně spojeno s viděním. A my jsme byli na Mezivatrech, byl jeden film právě, který byl o nevědomém chlapci, který se zamiloval do jiného chlapce, ale bylo důležité, že tam byly dvě představení, jedno bylo vlastně pro vidící lidi a druhý byl s komentářem. A potom s komentáři pro nevědomé. A potom komentáři, právě tam byl ten komentátor, který odpovídal na nějaké dotazy. A teda ten komentátor říkal, že já když vám budu říkat v rozlehlé travnaté ohradě běžel kůň, tak vy si to se dopředstavíte, že všichni z nás jako viděli ohradu, on třeba nepočítal s tím, že by tam byli nevědomí lidé, víte, co to tráva, a všichni jste viděli koně. A
říká, že tohle to můžete nevědomému vyprávět, jak chcete, ale on si to nedokáže představit. Jo, takže když se vlastně jako my podíváme jako na tu větu, v rozlehlé travnaté ohradě běžel kůň, tak jako nic z toho není prostě čistě vizuální slovo. Jo, že když je nějaká rozlehlá ohrada, tak víme, že je nějak velká. Víme prostě, jak vypadá ohrada, že to tak jako není, že nebo víme, jako k čemu slouží. A tohle to všechno, že samozřejmě ví prostě nevědomý člověk. Taky, že tam říkají, že všichni z vás viděli, že víte, co je to tráva. Samozřejmě jako proč by nevědomý člověk neviděl, co je to tráva. Jo, a tohle to taky je. To prostě jako by řekl člověk, který se léta už zabývá komentářem pro nevědomí. A říkal, že někdy má vlastně spolupracovníka, který sám je nevědomý a nějakým způsobem to reviduje, ale často zkrátka, že nejsou na to peníze, tak to dělá sám a vždycky nějak jakoby on uzná, co on uzná za vhodný vlastně, co má říct a ne. Jo, což vlastně jakoby, když vidíme, tak jakože ta jeho představa je velmi omezená. Což ale ten jeho spolupracovník je právě z řad lidí, co on nevidí vůbec a co neviděl nikdy. Jo, což je taky přesně jakoby tam mnohem menší skupina lidí, kteří jsou nevědomí. Takže zase jako taky, jo, taková ta představa, že když má být někdo nevědomý, tak ať je nevědomý úplně a ať je nevědomý nějak od narození. Jo, což tohle co přesně, když jako vidíme, že takhle jakoby uvažují profesionálové, kteří by už měli mít trošku jako jinou zkušenost a ten náhled, tak je to docela odstrašující. A potom ještě říkal, že se musíte vyhnout příměru. Což vlastně jakoby, že i ten Milan, který neviděl nikdy, tak to přirovnání jako velice často používá. Jo. Samozřejmě představa nemusí být pouze vizuální a tam to nebylo ani jako jediný čistě vizuální slovo zkrátka. Můžu? Ano. Já jen k tomu, že představa nemusí být vizuální, já jsem byl strašně překvapený, co se bavili s nějakým nevědomým, jestli se jim zdají sny, tak se jim zdají sny. A když jsem se ptal, jak vypadají, říkali, že oni nějak nevypadají, jsou třeba jako pohybový, nebo jsou prostě zvukový. Jo? Takže taky vlastně jako to je krásná ukázka toho, že představa vlastně vůbec nemusí být vizuální, ani sen nemusí být vizuální. A taky, jako když si tak představujeme, jako, že i trošku s tím cestováním, že když se zdají vidícímu člověku sen, tak taky tam se nějakým způsobem mluvím s lidma, hejbu se v tom snu, jo, třeba lítám, to je super. Ale jo, že jakoby taky to prostě není jenom o tom, jako co vidím. Jo, takže taky jako jsem právě se ptala na ty sny a samozřejmě ten člověk to se to jakoby těžko třeba vyjádří nějak slovně, jo. Což ale sny se vždycky vyjádří jako tak podivně, že jo. A zároveň i zrak je někdy naopak slouží jako zkratka a může redukovat vidění, což jsme i právě hodně poznali s Evou, která ráda chodí do muzeí a po hradech a právě jako ráda cestuje, spíš ona říkala, jakoby, že i ráda má ty informace. Jo, nejenom teda jakoby to, že má ráda, jakoby, jak to vypadá to okolí a když člověk říká nějaké komentáře, ale právě byli jsme například s ní v zoo. Jo, což zoo, přestože se tak jako tváří, že má edukativní funkci, tak spoustu lidí se vlastně jde jako dívat na ty zvířátka a říká si, jo, tak to je tak jako to rozumný zvíře a tam je ten vlk a konečně jsme aspoň viděli jeho ocas a tak dále. Ale vlastně s ní, když my někde jsme, tak to znamená, že se vždycky musí číst ty informace. Že zkrátka, jakoby najednou, když jsme byli v té zoo, tak já jsem se toho dozvěděla vlastně o zvířatech mnohem víc, než když jsem tam šla jako jindy a když jsem si šla jenom podívat na ty zvířata. Protože najednou jsem prostě věděla, že jo, kde žijou, kolik mají mláďat a tak dále. A co se týká i hradů, i nějakých muzeí, že nejde vlastně o to, jestli jako prohlížet exponáty. Ale jde vlastně jakoby o to, o těch exponátech něco vědět. Jo? Takže jakoby naopak vlastně to, že ona nevidí, tak jsme se díky tomu vlastně všichni dozvěděli víc, protože jsme jí zkrátka jako přečetli ty informace. Takže v tomhle tom, že jo, ten jako jedině ten zrak, jakoby, že nebo jako jedině asi ne, ale že právě dokáže vytvořit tuhle tu zkratku, která se jakoby schovává za informace, že jsme byli v muzeu, tak jsme se něco hrozně dozvěděli, ale vlastně jsme byli v muzeu, jsme se dozvěděli právě mnohem víc díky ní. A k tomhle tomu se jenom chci dostat, jakoby, co teda znamená inkluze, jo? Nebo když se bavíme o inkluzi, tak to vlastně jakoby nemusí jenom znamenat to, aby jsme se naučili teda žít jako s jinakostí a tak dále, aby jsme se jako rozpoznávat nějakou různost, ale právě to, že ty lidi jako vzájemně získávají nějaké schopnosti, vzájemně
získává nějaké kompetence. Například, když jsme jsem s nevidomým člověkem, tak si zkrátka musím mnohem mě slovně vyjadřovat. Jo, tože jako i takhle, když jsme se mluvili o inkluzi jakoby takhle, že se prostě jakoby děti naučí mnohem líp slovně vyjadřovat, protože to potom musí říct nevidomému člověku, co je na obrázku, tak potom taky jako ta diskuse může probíhat trošku jako jinak, než jenom tak my se tady učíme různosti a určité jakoby vlastně obecné proklamace. Tak, no, už mám málo času, tak já se jenom trošku jenom pohybu městským prostorem. K tomu se dostanu, spíš tomu, jakoby, co je potom důležité. Takže důležitý ve městském prostoru, a se to i týká nějakých otevřených budov, ale může to třeba týkat i nějakých záchodů a tak dále. Prostě pro nevědomé člověka je důležitá standardizace, aby ty věci vypadaly prostě pokud možno co nejvíc stejně. Což si myslím, že i při nějakým veřejným plánováním a tak dále, jakoby je to je to jako i možný. Že vlastně, když my jdeme třeba někam na záchod, že tak já ji nejdřív jako odvedu do kabinky a tam jí prostě řeknu, záchod je vlevo, vpravo, jo, že a zvlášť jakoby třeba ten záchod pro invalidy, jak se tomu jako říká, jakoby nekorektně, tak on je, že by velký, tak asi člověk jako musí strašně moc toho nachodit, aby vůbec jako poznal třeba, kde ta misa je. Takže v tomhle tom by byla i dobrá ta standardizace. Tohle to já teda trošku přeskočím, vlastně jsem mluvila o pohybu v městském prostoru, ale spíš o tom, kdy, co vlastně bychom jakoby neměli dělat, že taky spoustu není prostě jakoby dobrý, když si myslíme, že ten nevědomý člověk nějakým způsobem jakoby tápe, neví, jak se má někam dostat, tak jako nejhorší něco můžete udělat, že nějakým způsobem prostě naštelovat. Jo, nějakou prostě otáčet a tak dále, protože potom ten člověk vlastně jakoby ztratí tu orientaci. A naprostá většina nevědomých lidí, a vůbec se to netýká jenom nevědomých lidí, ale týká se i vidících lidí, tak prostě opakuje své známé cesty. Jo, že já jakoby taky opakuju své známé cesty a vlastně jakoby nevydávám se prostě denně na nějaký neznámý místa. Takže vlastně v tomhle tom je to trošku taková jakoby mýtus toho tápajícího nevědomího. A co je taky důležitý třeba při pohybu hulkou, že vlastně to jakoby není tak, že člověk si hledá, že si prostě nějakou volnou cestu tou hulkou hlídá, že jakoby naopak jde o to, prostě narazit do nějaký linie, narazit třeba do nějakého domu a potom podél toho domu jít, takže jako vlastně nejhorší, co může taky člověk udělat, že taky ta představa to, že člověk si hlídá hulkovolný prostor a potom to okolí uskakuje na všechny strany. Aby teda ten volný prostor vytvořil, ale volný prostor je to úplně nejobtížnější, jak vlastně jako z hulkou jít, že jde právě o to, že uskakování na všechny strany může znamenat, že se přeruší nějaká linie, třeba v tom domu. Takže tohle to taky spíš jakoby nedělat a jakoby neuskakovat na všechny strany, ale spíš třeba nebo fakt i vlastně jako do volného prostoru, ale prostě nechat tomu nevědomému člověku s tou hulkou tu jeho linii, třeba ten jeho dům, podle kterého on jakoby jde, všímat se trošku, jakoby, co vlastně to hulkou hlídá. Tak, tohle už jsem měla. Taky ty bariéry se hodně promění vlastně jako v závislosti na tom, jestli člověk jde s hulkou nebo se psem. Já už teď budu teda končit a spíš řeknu, co je důležitý vlastně, když my jdeme s nevědomým člověkem. Nevědomý člověk se chytá většinou jako dvouma způsobama, buď je to takový klasický zavěšení za rámě, anebo vlastně na loket vám položí ruku, což já jsem vlastně s mýma komunikačníma partnerkama a partnerama vždycky jako chodila, že se zavěsili mi za rámě. A co je vlastně jako důležitý a co jsem si tak jako uvědomila, že ta bariérovost s tím člověkem je vlastně jako velmi podobná jako o bariérovosti na vozíku, nebo respektive je nutný si všímat dost těch podobných věcí. Schodů, obrubníků, nějakých překážek a tak dále. Takže vlastně jako tomu člověku, se kterým jdeme, tak je potřeba hlásit ty bariéry. Ještě nějaký člověk si hlídá hůlkou ty ostatní nějaké bariéry a překážky, ale jsou i lidé, kteří vlastně se jenom zavisí za to rámě, což je například Evy. Ale vzhledem i k tomu, že my jsme takový stejně drobný, tak jsem jí dokázala udržet, když jakoby něco se stalo.
ale a je potom i důležitý, anebo nejenom třeba ty schody, ale když se jde nějak do kopce nebo z kopce nějak víc. A je důležitý dávat teda pozor na hlavu, to je fakt důležitý hlásek. A je potřeba i říct směr a někdy i velikost překážky. Takže není potřeba jenom, když jenom říct schody, ale říct, jestli to ze schody nahoru nebo dolů, nebo když tam nějaký větší obrubník, nebo nějaký větší schod, nebo menší. Tyhle ty vlastně jako věci jsou hodně, hodně důležité. A ten novodobý člověk jako velmi dobře rozpozná, jak se hýbe vaše ruka a jak vlastně vy se hýbete. Že asi když se nějak natočíte a když tu ruku připážíte, tak vlastně ten člověk se často zařadí za vás. Což se třeba může stát i potom omylem jako člověku. Jo, takže fakt na tohle to jako dát pozor, že když jako vy s někým takhle jdete, tak fakt jste jako hodně spojení a vzájemně prostě na sebe reagujete. A vlastně jako by to, jak máte tu ruku, jak tím vlastně vůbec hejbáte, tak vlastně ten člověk, co nevidí, na to nějakým způsobem reaguje. A samozřejmě jako by tohleto zžívání se jako není úplně jednoduchý. Je dobrá i fyzická opora, samozřejmě jako výst někoho, když jsem šla s Romanem, který měří 2 metry, tak je to něco jiného, než když jsem šla prostě s Evou, která měří taky 160 jako já. Tak a to už je teda, a teda to svý stylu zžívání se vždy cvíka v praxi, takže samozřejmě, že nejde o to, že všichni musíme to jako zároveň hnedka umět, ale zkrátka, kdyby teda jste se dostali do situace, že byste potřebovali někam převíst, nebo že ten člověk by potřeboval prostě někam převíst, tak aby se tak trošku jako věděli nějaký hlavní zásady provázení nevědomého člověka. Tak a toť vše. A můžeme potom se pustit na společnou diskusi. Já bych můžu tady malinko tady k tomu jasně. Poslednímu bodu, co jste říkala. Ano, to, co jste říkala, jsou nějaké zásady, doporučená pravidla, která by měla fungovat, ale bohužel ne, ani zdaleka všichni nevědomí ví, že by se takto měli chovat. Tam je důležité s tím nevědomým navázat kontakt, aby věděl, aby měl jistotu, že mluvíte s ním, takže přijít. Oslovit ho, případně se dotknout jeho paže, aby opravdu měl tu jistotu, že mluvíte spolu a pak už se můžete domluvat na čemkoliv. Jo? Jestli potřebuje pomoc, jakou pomoc, jakým způsobem. Takže to, co jste říkal, je doporučení v pořádku, ale pro jistotu ještě ta konverzace je vždycky asi nám zbytná. Jo, já děkuji za připomenutí, protože tohle to jsem tak trošku, jak se může se vyžívat ke konci, jak jsem trošku přeskočila, že to vlastně tam jakoby, že i mám, že jakoby je potřeba toho člověka oslovit. Jo, vůbec jakoby se ptát, jestli za to rámě teda chci, jestli můžu nabídnout rámě a tak dále. Samozřejmě jakoby ten kontakt prvotně je důležitý a i třeba lepší než fyzický kontakt je vlastně jakoby ten slovní kontakt a nějak ho prostě oslovit adresně, aby ten člověk prostě věděl, že mluvíme na něj, že jakoby nemůžeme mu třeba zaklepat ze zadu na rameno a tak dále. Fakt jakoby tomu člověku to říct a vám děkuju za komentář. Tak. A potom, když tak teď budeme my teda rozdělení do těch skupinek a potom ještě v poslední čtvrt hodince já budu k dispozici na různý dotazy a ještě teda. Znamenáme se, když jsme byli do skupinek, já jsem za ministerstvo práce a sociální věci. Já jsem se chtěla zeptat, jestli právě tady jsou někteří z vás určitě ano, kteří pracujete s lidmi se zrakovým postižením, kteří ale se pohybují ve svém domácím prostředí, které nejsou pobytové službám. My jsme vlastně vymysleli takovou vlastně iniciativu, která může na pomoci i jim, třeba při zdravotním stavu a při vysokém ohrožení. A protože zastupuji spíš tu sekci z politiky státu lidí, tak jsme to vlastně i implementovali na zrakově, sluchově a vlastně postižené. Takže kdybyste měli zájem v té oblasti třeba nějak spolupracovat nebo se dozvědět víc, já bych za to byla velice ráda. Tak tady mám sebou nějaké vizitky, tak jsem právě děkuji. Děkuji. Já děkuji Hance za prezentaci, za přednášku. Jestli už nejsou žádné další dotazy, tak já bych vás poprosila, zvlášť ty, kteří sedíte na kraji, abyste se posílali k těm stolkům, ke společným diskuzím v menších.